Já vám taky řeknu jednu věc. Dříve byla dětí plná pec, když na ní spalit nemám snad pravdu. No zdali, no zdali, no zdali. Jo, děti nejsou. Já vám řeknu, děti, to je věc. Je na výlet, jinak tady v divočí. S divokými dětmi do divoké šárky jeďte tramvají. Tam jim dejte zabrat, tam jim kupte párky, tam se srovnají. V tom šáreckém údolí zavalte je úkoly, děti mají rezervy. Když nelezou po kopcích, tak polezou vám na nervy. Všichni budou zničení z šáreckého cvičení. Kromě dětí v kočáku nakonec si můžou zahrát na cíl a šára.